Jsme zase my, Pepa a já. No. Bráchové, konečně. No bráchové jsme, no. Naš Víte? nekonečný pramen. To už je naše druhý video. Koukněte se, jsem já a Pepa. Uj. Hovno. A chcete vidět naše pole? No, není naše, ale tam se schováváme. Ano. Tak, počkejte, to je Pepa. Jste to viděli. Tak už jsme tady, jdeme. Možná to neuvidíte, protože je moc sluníčko, ale já sám nevidím. Jo, ty, 20 stupňů. Padá hrozný. Tam, vidíte ten strom vzadu? Jo, možná to nebudete vidět. Já to zkusím přiblížit. Tam úplně vzadu. Tak to je. Tam jezdíme se čtyřkolkou. A tady je ta cesta, kam se chodíme schovat. A tím ještě ukážeme, tam chodíme pro dřevo na čtyřkolce. Jo, to pak vám musím dát kříž. Počte. A chcete vidět moji sovku? Tak já vám ji ukážu. A tam už jako dvojky. Tady je. Tady v poli, tam a tam, prostě někde.